Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnes to bude vlog a vezmu vás s sebou na jednu svatbu a na statek Salajna, který se nachází v západních Čechách. Těším se tam hrozně, protože to tam vypadá strašně moc hezky a budu se snažit vám natočit nejen teda něco málo ze svatby, ale spíš ten statek, jak to tam vypadá a okolí a tak. Takže já doufám, že se vám bude vlog líbit. Já už jsem přichystaný a rychle jdu, protože absolutně nestíhám, takže se přihlásím určitě u nějakého dalšího vstupu. Takže zatím. Tak já už jsem na místě, je to tu nádherný a já se jdu rychle připravit, protože musím nalíčit nevěstu, takže nemůžu tady moc dlouho okounět, tak se budu těšit u nějakého dalšího vstupu, takže zatím.
Thank you.